Jiná žena, která půjde i do pití mázu 2 litrů. Tak. Jo. Tady jenom samozřejmě Nelu, protože tady nikdo nestůjte, tady samozřejmě už je to pro jistotu v Sikry výchr. A tak. Fanoušci, pojďte jí pozbudit. Zatím časy kolem 23 vteřin. Tak Nelu, hodně štěstí. A už začala. Tak pojďme jí pozbudit, Nelu, pojď! A je to tam! Dobrý, sedlo to. Tak Nelu zasunula krásně tenhle ten tuplák, ano, to je žena činu. A to chce potlesk 8-18. Osobní rekord, ano, i Nela tleská.